Tady jsem nebyla snad 100 let. No já možná taky ne. Poslyš, ten tvůj Petr přijede kdy? Co je? Vzpomněla jsem si na mámu a na ségru. Když jsme tu byli posledně, tak obě ještě žili. Ale no tak. Koukni. To je mobil. Jo? Přítel nejvěrnější a nejvlezlejší. To znamená, že mi zavoláš několikrát denně, že jsi v pořádku. Je to jasný? Minimálně ráno a večer. A teď nekoukej a pojď udělat něco k večeři.